Přátelé, kamarádi, kamarádi vzduchovkáři, tady s mikrofonem na klopě a před kamerou je Alexus a já jsem tady s recenzí na vzduchovou pušku od v uvozovkách americké firmy AEA, což jako má znamenat American Air Guns, American Precision Air Guns. Dneska budu střílet na 60 metrů ze vzduchovou pušku, která jako by se měl říkat jako americká vzduchovka, ne, americký to není. Není to dokonce ani americký, je to čistokrevná Čína, ale Čína taková hodně ohlídaná. Jo? No, vy Číňani vám vyrobí, co chcete a co zaplatíte. A když tam postavíte člověka, který má v ruce dlouhý bič a hlídá si výrobu, tak se dá vyrábět furt všechno ve stejné kvalitě, jako když začali. Protože hodně se stane, že se objeví nová firma, první půl roku vás zásobuje s duchovkama v top kvalitě a během 3 let ta kvalita jde hodně s prominutím srát. Ale tohleto je prostě to řeknu takhle, úplně prostě. Zopakuju se ještě jednou prostě. Mám z duchovku určitě rok, jedno AEAčko a ta kvalita je pořád stejná. Finálně frézovaný monoblok zbraně. 60 cm hlaveň, výrobce neuvádí odkud je. Možná je to čínská hlaveň, ale dost dobře možná ty hlavně jsou opravdu Lothar Walter. Docela bych tomu i věřil. Karbonová láhev v objemu 3/4 litru. Uvnitř ve zbrani vložený ventil, kterýmu se říká balancovaný. Balanced ventil, není to plně vyvážený ventil, ale je to ventil, kde vám stačí na otevření malá síla. Vysoký průtoky, v pušce není regulátor, je to plnotučná puška, dělají se pušky s regulátorem, ale tohle je fakt našlapaná verze, fakt to funguje. Já jenom k energii, já si teďko natáhnu a dám si jednu ránu, mám zásobničku jednu ránu, jenom aby jsme zjistili, jak na tom energie je. Mám pušku v ráži 6.35, mám v tom Diabolku King Heavy, by to mělo změřit. Mám tam kick heavy 276 metrů, tak jak puška přišla. To je nějakých 84 joulů. To je pro 6.35 naprosto postačující výkon. Samozřejmě můžu si přitáhnout pružinu, ale proč oni ty diabolky to prostě mají rádi v té rychlosti 280 metrů. Střílím, jak jsem říkal, Schultzkama, King Heavinama, MK1čkama. Precizi jsem testoval na nějakých 55 metrů. Na 60 metrech se mi houpou kokosáky, takový gong. To samozřejmě ve videu bude vidět, bude to tam i slyšet. 60 cm hlaveň. 740 ml butylka. A ze strany je na pušce napsáno plnit na 3600 PSI, to znamená cirka těch 245-250 barů, protože to nemá regulátor, samozřejmě kartuše vydrží 300 barů, tenhle ten rám vydrží taky 300 barů, vydrží 350, to bych se vůbec nebál, ale ta puška nebude fungovat, budete mít naopak mnohem menší výkon do té doby, než se dostanete na tu hladinu těch 250 barů. Jsou na internetu různý prodejci chytrogeni, který do pušky fakt naládujou 300, diví se, že to nestřílí. Každý svýho štěstí strojvedoucí. Já jsem z pušky střílel cirka nějakých 300 rán, než jsem se odhodlal k tomuhle videu. Prostě padla jedna krabička Kingu King Heavy. Ta je 300 ranová, tohle načínám novou krabičku. Na 50 metrů jsem neměl úplně problém, pokud jsem neudělal volovinu vylíz z nástřelky pod 50 korun.
Samozřejmě v lepších rukou, v bezvětří, v dokonalých podmínkách by to bylo určitě ještě trochu lepší. Beru to, že hlaveň byla úplně surová. Já hlavně nečistím, takže se hlaveň trochu zanesla a viděl jsem s každým zásobníčkem, že se ta přesnost zlepšuje. A dejme tomu od takového 15. zásobníčku se to ustálilo na té grupě po tu 50 korun. Ta puška kopne, to na videu určitě bude vidět. Nemám úplně ideální puškohled. Potřeboval bych mnohem vyšší montáže, se do toho trošku hrbím, protože ono to vlastně je takový klasický kopyto, ta puška. To je prostě rovný, žádná lícnice, prostě vojenský princip pušky. Je to takový ten military style. Samozřejmě stavitelná posunovací pažba, mohl bych pušku osadit nějakou trošku lepší bodkou, může někdo říct, dělají se i nauhlovaný, ale beru to, že tohle je opravdu puška tak, jak mi přišla, nic jsem s ní nedělal, nic jsem jí neladil, nic jsem neupravoval. Klasikou u AEAček jsou jejich zásobníčky. To je trošku peklo, já tyhle ty předeplý mechanismy ze srdce vážně nenávidím, protože samozřejmě napnu ten bubínek, napnu ho proti směru hodinových ručiček a zezadu dávám diabolku. A teď to přijde. Košilkou napřed. A já bych z toho fakt vyletěl z kůže. Ono nabít tu diabolku z druhé strany je fakt hodně velká legra, že ty košilky mají rozhodně větší průměr jak 6,35, oni mají tak 6,40 možná, ale ta košilka se natáhne do hlavně, to není problém, ale pokud je dírka do zásobníčku udělaná hodně na knop, je to velká prča, ten diabolek, tu diabolku, tu střelu do toho namáčknout a není to úplně jednoduchý. A hlavně se trošku deformuje košilka, jo. Ona košilka se samozřejmě natáhne, roztáhne v hlavni a tu hlaveň dokonale utěsní. Nicméně prostě to tu diabolku trošku počochní. A pokud fakt chci nějakou exaktní přesnost, tak to jde všechno s proměnutím trošku do kopru. Stejně tak střelba jenom takhle z bagu. Taky není to pravý ořechový. Na AEAčko s duralovou kartuší jsem vyrobil duralovou objímku, ale na kompozitovou flašku jsem si na to zatím netroufl to udělat, abych stahoval kompozitovou lahev objímkou a tohle je poslední. Ale nicméně já to vidím na tom terči, já si myslím, že 50 korunou to přikryju tu díru, pokud mi to vyloženě nezdrhlo někam, že jsem to trošku netrefil, protože říkám, paralaxe na 27 metrech, já ten terč prostě mám na té vzdálenosti, na těch 45-50 metrech to mám rozmazený. V pušce dostanete dva zásobníčky, viděl jsem, že AEA vyrábí zásobníčky kovový, v flechovém housingu, ale furt zůstává plastová rozeta a plastový víčko, ale prý ty zásobníčky vydrží výrazně déle. Já teda úplně všechny AEAčka, který jsem měl, tak něm mám udělaný lůžko, abych mohl nabíjet po jedný. Jednak tyhle ty našlapané větrovky v 5,5 nebo v 6,35 snesou třeba v 5,5 úplně bez problémů. Mi 5,5 snášela střelu, která měla 2,5 gramu, 2,7 gramu, to znamená, že jsem si vzal, protože mám střely učený do 22 long drive, a já jsem si ty střely protáhl kalibrem a střílel jsem překalibrovanou
střelou do malorážky, tam má kolem 2,5 gramu, má dokonalý tvar. A střelba byla suprová, protože jsem se dostal na výkon, protože když honíte ten výkon, tak výkon doženete buď to rychlostí střely, anebo hmotností střely. Z rychlostí se to má tak, jak jsem říkal, že je optimální těch 280-290 metrů, protože ty hlavně jsou na to připravené. Konkrétně AEA říká, naše hlavně jsou připravené na high power. Když jsem do Warminta, což by se nám mělo znamenat jako na odstřel asi hlodavců, je to opravdu jako puška určená na tlumení, protože jako Warmint jako snad znamená havěť. A s touhle Warmintovou puškou to bude myšleno opravdu tak, že to je na potkany, na nutrie, na holuby asi moc ne, protože na holuba stačí mnohem méně, ale prostě na nějaký ty velký kapibary, na nutrie, na kapibaru nás asi nepotkáte, ale potkáte tady nutry, potkáte tady psíka mývalovitýho a na to to bude určený, Warmintová puška. Tak, já jsem naládoval si zásobníček, ten je 2, 4, 6, 8, 10, 10-ranovej v té 6,35, takže to vemu tak, že do pušky naláduju 22 gramů olova. Pak jako věc, která jako je mi taková trošku nepříjemná, tady, když je puška v klidu, tak tady vyčnívá nabíjecí trn a abyste vložili zásobníček, musíte přetáhnout závěr dozadu. A přiznám se, vůbec by mi nevadilo, kdyby tady byl zářez, stejně jak je vepředu, aby se klička držela v závěru zádu. Já se pokusím dát 10 výstřelů. Mám nasazen puškohled MTC Connect. Puškohled, který mám snad, já nevím, 12 let. A je docela paráda, lehce fouká vítr, mi to trošku snáší doleva. Já nevím, jestli je slyšet ten zásah, ten impact toho terče. Tak na těch 55 metrech mám terč vyrobený na principu takového toho ucha. To znamená lapač, teda lapač na principu ucha, takového toho šneku. Tak, to byla poslední, tohle je jenom vzduch. A je slyšet ten impact toho výstřelu. Ten výstřel je opravdu hodně, hodně jako svižnej, rychlej, kolem těch 300 metrů, 278. A já když si tady odevřu historii, jo, tak ono mi to změřilo, že se to nebylo připojený, tak to změřilo ten poslední výstřel, který jsem teď probudil. Ta konzistence, ačkoliv to nemá regulátor, pokud dodržím, že střílím od těch 250 barů, dejme do těch 135 do 140 barů, tak ta konzistence byla plus minus 2,5 metru, což je vlastně naprosto na pohodu. A přesnost, nepřesnost, na 100 metrů plus minus 2 metry určitě udělají chybu velikosti 7 mm, ale moje chyba střelce je mnohem větší, ale těch 7 metrů bude prostě, to tam bude plavat. Jednak bych musel střílet naprosto dokonale vytříděným střelivem, to nestřílím, střílím to, jak to přijde. A ve videu bude určitě nástřelný terč. Co víc dodat? No? Manometr na spodní straně a samozřejmě plnění quick feelem. Mimo jiný, kdybyste ztratili quick feel, tak jsem jich pár vyrobil a na shop.lexus.cz je najdete. 11 mm lišta, v dnešní době je trošku jakový archaismus. V dnešní době, kdy
všichni používají vývr. Je to docela problém sehnat vysoký 11mm montáže, aby se do toho člověk pěkně poskládal. Integrovaný moderátor, samozřejmě v plánu mám udělat na čelo redukci pro našroubování dalšího tlumiče na vzduchovku, sklopná pažba, ale váha. Ta puška váží nějaký 3 kg a s optikou to bude tak 3,5 kg, 3,60 kg. A já nemám problém, jako uznávám, já mám, jako jak já na tom jsem, prostě tu pušku unesu na jednom prstě, nemám s tím žádný problém. Já budu rád, když zkousnete ještě jedno video, který dneska natočím. To video bude s poněkud jiným kalibrem, s poněkud jinou puškou. Bude to s AEAčkem v kalibru 30, tedy 7,62 a s nasazenou trošku jinou optikou Alexus.